to si tak jako matně pamatuju, tak maminky tam za tou lajnou furt křičeli, abych jako nesoloval. Já jsem si vždycky vzal u našeho golmana, jsem si vzal balon, prošel jsem hřiště a dal jsem góla, takže James se rozbíhal k tomu kopu, tak jsem tak nějak jako podvědomě trošku cítil, že ten balon se jako ke mně dostane, že jsem tam úplně sám, že přeletí toho prvního hráče. Já jsem běžel pak na půlku, protože jsem si fakt myslel, jako, že třeba jako je můžeme ještě do poločasu zmáčknout. Kde mám vlastně nedodělanýho ještě Messiho, Lebrona Jamese, Muhammada Alího a pohár z Ligy mistrů. Fakt třeba Čoro přišel a hele, tak mi přines nějaký věci, přines mi nějaký trika nebo to. Říkám jo, takhle na zkoušku tady máš něco, zkus si to uvidíš, jestli se ti to bude líbit. A tu jednu džínsku tu nosí furt. Zdravím všechny viktoriánky a viktoriány a samozřejmě za začátkem jara jarní části sezony tady je i nový podcast Red and Blue a v něm vítám skvělýho hráče, skvělýho člověka, Honzu Sikoru. Čau Siky. Václave, ahoj, děkuju za skvělý uvítání. Musíme říct na začátek, že tebe na začátku jara trošku zbrzdilo svalový zranění, ale třeba v době, kdy ten podcast vydáme, třeba už budeš na hřišti, takže jaká je aktuální situace? Hele, aktuální situace je taková, že mám se skvěle, děkuju. Musím říct, že i když jsem lehce zraněný, tak se mám skvěle. A moje zranění vypadá tak, že si myslím, když všechno půjde, zaklepu to, tak jak má, tak příští týden bych se měl zapojit na s týmem do plného tréninku, takže záleží, kdy ten podcast vyjde. Takže bych měl být možná na zápas Budějovice a už doma ready, no. Ale to záleží všechno, my se spíš na to zranění koukáme den ode dne a vyhodnocujeme si stav, jestli je tam nějaký problém nebo ne. Zatím žádný není, takže super, takže se držíme plánu. Skvělý. Siky, my se na tebe koukneme trošku ze široka, aby jsme našim fanouškům tě trošku představili ještě víc a chci se kouknout do Švihova, kde jsi začínal s fotbalem. Kdy to bylo? Kolik ti bylo, když jsi poprvé kopnul do míče? Tyjo, podle mě tak 4 roky. Mám staršího bráchu o 3 a on když začínal v minižákách tenkrát ve Švihově, tak on mě musel tahat všude sebou, takže i na ty tréninky mě prostě ze školky musel vodit sebou. A tam to bylo takový, že poprvé jsem dostal balón, mohl jsem do něj kopat a pak se to tak nějak vyvíjelo dál, takže určitě to bylo někdy tak 4. rok, no, si myslím. Když jsi pak začal třeba v přípravce, byl jsi ten, který vynikal v té kategorii? Jo, hele, hodně, no, vím, že třeba jeden zápas jsme hráli s Měčínem, vyhráli jsme asi 26-0, já jsem dal asi 13 gólů a co si tak jako matně pamatuju, tak maminky tam za tou lajnou furt křičeli, abych jako nesoloval, abych taky přihrával a to. A já jsem si vždycky vzal u našeho golmana, jsem si vzal balon, prošel jsem hřiště a dal jsem góla, takže tenkrát v tom Švihově a pak ještě v Přešticích si to doufnu říct, že jsem jako hodně odskočený byl, takže asi i proto jsem se pak dostal sem do Plzně. Čím to bylo? Měl jsi talent, dával si tomu víc než ostatní, v čem to tkvělo? Hele, tak talent určitě, si myslím, že jsem měl větší než měli ostatní kluci, se kterýma jsem tak nějak hrál na plácku. A pak to bylo o tom, že když jsi malý, tak to asi nebereš, že si dáváš navíc, nebo že jako si horlivě přidáváš, ale spíš děláš, co tě baví tak nějak. A já jsem si vždycky vzal doma balon, šel jsem k nám v Poříčí na hřiště, tam byla jedna branka bez sítě, já jsem ten balon kopnul, góla, běžel jsem 40 metrů pro balon, vzal jsem se ho zpátky a tak jsem si tam vydržel kopat třeba celý odpoledne, takže si myslím, že spíš než že bych cíleně šel za tím, že si přidávám, tak mě to prostě jenom bavilo a trávil jsem tak veškerý svůj volný čas. O čem jsi sněl nebo koho jsi obdivoval v těch letech? Hele, musím říct, že už tenkrát jsem obdivoval prostě Barcelonu a pamatuju si třeba, že od 6 let jsme měli s bráchou společný pokoj a dřív vycházel, nevím, jestli ještě vychází takový časák pro fotbal, myslím se to jmenovalo, nebo nějak tak, jo, pro fotbal a pro hokej. A tam byly vždycky plakáty a my jsme čekali vždycky, až tam bude někdo z Barcelony nebo to, takže jsme tam měli prostě Puyola, Iniestu, Xaviho, Ronaldinho, Deka, všechny tady ty hráče. Pak nějak jsme museli malovat a už jsme tam ty plakáty nevrátili, ale vím, že třeba od 6 do 10 let tam prostě ty plakáty byly a byl tím polepený celý pokoj, protože dřív to bylo takový in, si myslím, takže jsme tím měli polepený celý náš pokojík. No. A snil jsi o tom, že jednou budeš hrát velký fotbal? To jako vůbec, já jsem takový člověk, jakože mám nějaký cíle, určitě to jo, ale na denní bázi, ne že bych si na ně nespomněl, ale spíš jako žiju tak jako teď a tady a spíš to bylo takový, že ještě
nevím, v 15, v 16 jsem jako nemyslel na to, že bych třeba jako hrál velký fotbal nebo tak. Prostě to bylo o tom jenom, že jsem hrál fotbal, který mě bavil, který mě naplňoval a nic jako jiného nebylo. No. Když pak jako na té rozcvičce si jako kousek od tebe se rozcvičují Lewandowski, Dembele, Pedri, koukneš po nich třeba, řekneš si, koukneš se třeba, co dělají, anebo fakt jedeš jenom v tom módu svým připravit se na zápas? Ale jako asi dvakrát jsem se otočil, jenom když jsem měl čas mezi nějakýma cvičeníma, ale jenom jako jsem se podíval spíš, kdo tam je, než abych jako koukal, co vyloženě dělají. Takže není na tohle moc čas, no. Já jsem takový, že když už pak je rozcvička nebo to, tak jsem jako hodně fokusovaný, takže si moc jako nenechám nic, aby mě rozhodilo, no. Ty lidi, ten trávník byl fantastický, prostě celá ta atmosféra okolo byla jako super, ono to na tebe dejchne, není to úplně tak, že by sis jako uvědomil najednou, wow, to je jako super a teď se kochal jako 5 minut, ale máš takový jako super pocit sobě, že je tady takovýhle zápas na takovýmhle stadionu s takým jako soupeřem, takže super. A pak letí ten centr od Vaška Jemelky a hlavičkář Siky to tam trkne. Moc gólů hlavou asi nedáváš, ne, v kariéře, nebo si nedal, ne? První ligovej jsem dal třeba hlavou, nebo určitě jsem dal jako pár gólů hlavou, třeba 3, 4, 5 jsem dal jako hlavou. A pak na Barceloně, no. Jo, tak ta situace prostě tak vyplynula, už když Jem se rozbíhal k tomu kopu, tak jsem tak nějak jako podvědomě trošku cítil, že ten balon se jako ke mně dostane, že jsem tam úplně sám, že přeletí toho prvního hráče. Koho jsi přeskočil vlastně? Kdo tam byl u tebe? Hele, já, on za mnou byl Alba, nějak dobíhal a myslím, že přede mnou byl, jestli tam byl Kessie nebo někdo, jeho to přelítlo a já ani nevím jak, prostě jsem si načasoval ten výskok, že to prostě všechno tak jako zapadlo do sebe, že jako kdybych tě to měl popsat, proč to tak jako, nebo jak jsem to udělal, tak jako nevím, prostě to bylo takový, že jsem se vesl na té vlně a najednou šup šup a gol. Většinou, když tým prohrává a snížíš, tak rychle vemeš míč a jdeš rozehrát. Byl to ten případ? To jsem udělal, jo. Já jsem běžel pak na půlku, protože jsem si fakt myslel, jako, že třeba jako je můžeme ještě do poločasu zmáčknout. Ta aktuální ten pocit byl, pojďme, teď musíme, teď je máčknem. No jako musíme to ne, ale spíš jako si dal nějaký 40. minutě góla na 2-1 a řekl si, jo, tak oni teďkom budou třeba trošku dole, tak je pojď prostě jako trošku zmáčknout, tak uděláme nějaký tlak a jde se nám líp třeba do druhého poločasu, tak jsem si jako fakt myslel. A třeba teď, když se na to koukám, tak jsem si říkal, ty vej, jsme hráli prostě jako na Barce, víš co, to není jako tak, že bys jim dal gól a oni se z toho posrali a najednou bys je tlačil jako dalších 5 minut. No a taky to pak dopadlo, že jsme bohužel jako dostali ještě do šatny góla, no. Ale v první fázi, prostě já jsem takovej, no, já když prostě je ta šance jako jít do toho vyhrát, tak je mi jedno, jako kdo proti mě stojí, no, i když je to možná v tu chvíli trošku naivní pro někoho. S kým ty jsi během toho zápasu nejčastěji jako byl v soubojích a s kým? Hele, asi nejvíc právě s Albou a s Fatim, protože jsme měli s Havlisem na lajně, takže s těma dvouma, no, ale víceméně oni tak jako rotují v tom zápase, že tam potkáš úplně všechny. Tam jako byla šance potkat i stopery a tak, takže. Ty jsi pak kvůli tomu zranění kolene, že jo, nehrál třeba s Bayernem, na Interu Milán, doma s Barcelonou, co to s tebou dělalo, sledovat to z tribuny? Tak hele, já trpím, i když hrajem prostě tady s Hradcem doma třeba a nemůžu hrát, jo, takže já kdykoliv jsem na tribuně, tak je to pro mě stokrát horší, než když jsem na tom hřišti jsem prostě uvolněný na té tribuně, nemůžeš nic ovlivnit a je to šílený. A když je to ještě umocněný od tady ty zápasy, o kterých si vlastně odmala snil a nemůžeš je hrát, tak je to prostě na hlavu, no, je to jako nepříjemný pocit, protože vlastně kvůli toho makáš celý život a pak to jako nemůžeš. Napadlo tě, že se to třeba nemusí opakovat někdy? Ale to ne, to jako ne, to je, takhle jako nepřemýšlím. Spíš na druhou stranu mě napadlo, no tak prostě teď to chce udělat všechno pro to, abych si to ještě někdy zopakoval. Siky, na to, aby jsme se ale dostali na Barcelonu, na Bayern, na Inter Milán, do Ligy mistrů, tak je ohromná práce předtím. Když se vrátím po tvým příchodu, tak tuším, že první zápas jsme hráli v Mladé Boleslavi s Hradcem, kdy jsi nastoupila, ten jsme nezvládli, prohráli jsme ho. Tenkrát napadlo tě, že jedeme na titul? Hele, jako nevím, jestli mě napadlo, že jdem na titul. Jako měl jsem v hlavě to, že se budeme určitě prát co nejvejš, jakože v té první trojce určitě, jakože budem, že kvalitu na to máme. Ale upřímně, jako titul? No právě, no, že jdem jako na titul, mi třeba začalo docházet až vlastně na začátku jara po nějakým prostě prvním, druhým vyhraným kole, tak jsem si říkal, jo, tak teď prostě pojedem, vlastně celý jaro jsme neprohráli, takže jo, v
tom podzimu určitě jako to tak nebylo, no, protože víš co, si uvědomí, že ta soutěž je hrozně jako dlouhá, může se tam stát hrozně moc věcí, tak nad tímhle radši jako ani nepřemýšlíš a jedeš prostě zápas od zápasu. A pak když už je to jaro a už se to jako blíží, už tě zbývá třeba 10 zápasů, tak teprve až pak jako to začneš vnímat a až pak teprve je na tebe nějaký ten tlak, že jako každý zápas se hraje prostě o titul, no. My když třeba jsme hráli zápas v sobotu, ty v neděli sleduješ ty konkurenty, nebo spíš jako vypneš a nesleduješ to a počkáš si až na konečný výsledek? Hele, nesleduju to, ale na Live Sportu jsem se třeba jednou za 20-25 minut vždycky podíval, kolik to je, no. Takže jako nemůžu se na to koukat, protože mám pak nervy, ale na Live Sportu to jako sleduju. V čem byla síla toho mistrovského týmu? V čem jsi cítil, že největší síla? Je to víc věcí, si myslím. První z toho, že máme skvělou partu, která prostě drží při sobě a bylo to vidět v těch zápasech, kdy jsme třeba hráli 1-1, 0-0, že jsme to pak ještě prostě zlomili, nebo když jsme prohrávali. Další věc je, že máme obrovskou kvalitu, si myslím, v tom kádru, na každém postu. Máme tam prostě rozdílový hráče, si myslím. A třetí věc je, že když seš na té vlně, vyhráváš, vyhraješ pár zápasů v řadě, tak to sebevědomí prostě a ta víra v ty vlastní schopnosti tě tak vzroste, že jako o sobě absolutně nepochybuješ a to jsme měli přesně my. No. My jsme se na Hradec, do Boleslavy vrátili vlastně v tom předposledním kole nadstavby. Jaký to bylo pro tebe před zápasem? Byl jsi nervózní, že to může klapnout, že se může něco stát a neklapne to? Jak jsi to prožíval, ten zápas? Hele, nervózní jsem nebyl, protože vlastně to byl předposlední zápas, nebyl to poslední, jako úplně se ještě nerozhodovalo, takže je to furt takový, že vyhraješ ho, ale pak stejně musíš ještě udělat ještě ten jeden krok, takže to bylo spíš o tom skoncentrovat se na ten zápas, úplně jakkoliv ho zvládnout a po zápase prostě si pak můžeme říct, jo hele, tak ještě prostě jeden, a nebo v našem případě jsme si to říct nemuseli a už bylo hotovo, no, takže nebyl jsem jako nějak nervózní, spíš jsem si jako uvědomoval to, že ten zápas se prostě jenom musí zvládnout, aby jsme prostě jeli dál. Psalo tě třeba hodně lidí známých, třeba, že drží palce, ať to zmáknete, nebo? Jako ani ne, vyloženě mi psali jenom lidi, se kterými jsem denodenně v kontaktu, rodina plus pár nejlepších kamarádů, jako vždycky, a jako nějak se to extra nelišilo. Jaký bylo to čekání potom na hřišti, když jsme čekali, než skončí ten zápas vlastně v Ostravě? No, pro mě bylo hrozný, už já jsem střídal někdy v 65. nebo v 60. jsem šel dolů. A pro mě už od té 60. do té 90. to bylo jako očistec na té lavičce. Jako nechtěli jsme to tam sledovat, ale vždycky jsem tam jako po uchu slyšel něco, jako že třeba ten zápas je takhle a takhle. Říkali, jo, tak hlavně v klidu, počkáme prostě. A pak ty 4 minuty na tom hřišti, to už bylo takový, že jsem říkal, že prostě už to musí vyjít, že to už prostě dopadne. A spíš jsem jako věřil v to, že už to prostě dopadne, než že by se to mělo ještě jako podělat. Jsi slavící typ? Určitě. A já myslím, že jako je to potřeba, tak jako víš co, ty tady 10 měsíců nebo kolik dřeš pro nějakou věc a já myslím, že pak je úplně normální, že to prostě oslavíš a bylo by to skoro až rouhání, kdybys to neoslavil. Co bylo nejsilnějším zážitkem z těch oslav? Bylo to plný náměstí, jízda autobusem nebo? No, od toho, co jsme vyjeli, si myslím, tím autobusem a jeli na náměstí a po cestě si potkával už ty lidi, kteří na to náměstí šli, pak jsi tam přijel a bylo tam hrozně moc lidí. Tak jako od té doby, co jsme tady vyjeli, až potom, než jsme z toho náměstí odjeli, to bylo prostě jako fantastický, no. Takže asi celý ten moment jsem si užíval a bylo to jako skvělý. Pan Šádek, náš šéf, v jednom z rozhovorů teď říkal, že ve chvíli, kdy vyhrál titul, tak první, co ho napadlo, hele, nás čeká boj o Ligu mistrů. Během těch oslav napadlo tě to, nebo to jako až přišlo postupně? Vůbec mě to nenapadlo, ale vůbec. Ten boj o tu Ligu mistrů začal až prostě týden před tím, když jsme hráli to první předkolo s těma Helsinkama, takže jakože bych si hned po titulu řekl, tyjo, no tak teďkon zase ta Liga mistrů a to musíme se o to poprat. Ne, prostě člověk si chce užít ten moment s těma lidma, se kterýma tady na tom prostě 10 měsíců dřel a s těma lidma, který nás chodí podporovat každý zápas, tak jsem si to prostě chtěl užít a jak jsem říkal už předtím, já jsem takový, že žiju teď a tady, takže to bylo pro mě o to jako lepší. Ty jsi zmínil ty Helsinky, který nám vylosovali, teď papírově se to zdál skoro nejtěžší soupeř, kterýho jsme mohli dostat v tom druhém předkole. Jak ty jsi to vnímal? Říkal jsi, hele, to je v našich silách, nebo měl jsi z toho trošku obavy? Ne, jako
Já jako nemám obavy, jako dokavať nejseš na tom hřišti, nebo nemáš třeba ty předzápasový videa, nevidíš, jak jako ten mančaft hraje, tak jako mě nic jako nenapadá. A i když pak vidíš třeba na videu ten mančaft, tak pak v reálu je úplně jiný, takže nejsem takovej, že bych si jako dělal obavy už před tím, než ten zápas jako bude. A cítil jsi, že tady 3 roky nebyly poháry, Viktorka 3x nezvládla ty předkola, cítil jsi ten tlak, že teď je to fakt jako tenhle ten krok musíme udělat? Jako upřímně trošku jo, věděl jsem, že prostě ten první dvojzápas prostě musíme za každou cenu urvat, protože pak už bychom měli asi konferenční ligu, že jo. Takže jsem jako měl v sobě, že prostě to, ať se děje, co se děje, prostě přes to předkolo musíme přejít. Tak trošku jako jo, ale nebylo to nic, že by mi to jako svazovalo třeba na hřišti nohy nebo tak, to vůbec ne. No. Spíš jako jsem měl někde vzadu v hlavě, že jako je potřeba prostě tady to zvládnout, tak jsme prostě k tomu upnuli všechny naše síly, koncentraci a prostě jsme to zvládli. Teď v Helsinkách první zápas sezóny ostrej, umělka. No. Ty jsi milovník umělky nebo? Úplně jako ne, no. Hlavně když jako trénuješ celý rok tady na trávě a pak máš jít na umělku na jednou z ničeho nic. Ještě v létě. Je to prostě úplně jako skoro jiný sport, jako ten balon tě jinak odskakuje, ten pohyb je úplně jiný. Takže jako bylo to těžké, ale myslím si, že jsme se s tím poprali v hlavách jako super a že jsme to zvládli. Když jsme jeli domů, tak jsi věřil, že už jako konferenční ligu víceméně zvládneme, že už to nepustíme. Tyjo, byl jsem jako optimistický, protože jsem věděl, že doma jsme prostě silní, že prostě to zvládnem tady, ale nebylo to tak, že bych jako měl hlavu v oblacích a říkal si, jo, tak koho pasy dostaneme příště, to vůbec ne, jako furt tam byla jako určitá pokora k tomu, že se může stát prostě cokoliv a jedině tak, že budeme koncentrovaný, tak to zvládneme, no, což se potvrdilo. Druhý krok, Šerif Tiraspol, tak tvoje vzpomínka na ten dvojzápas. Taky, tam ohromně těžký zápas, ještě navíc z toho, že vlastně z Podhrota jsem šel rovnou na levýho beka zase zpátky. Takže to bylo takový přepnutí v hlavě, že mě čeká jako něco jiného než předtím. A tam ještě jako enormní vlhkost byla, bylo horko. Oni individuálně super vybavený tým, ale jak jsem řekl jako předtím, my jsme to zase zvládli tou týmovou silou a prostě tím naším, no, co nás prostě zdobilo celou minulou sezonu a co nás zdobí je teď. Jestli se nepletu, tak Karba, který byl v tom playoff potom, tak vyřadil Lech Poznaň? Jo, úplně. Lech Poznaň úplně jako v suchém triku. V tom druhém předkole, myslím, ano. 5-0 doma je porazil. Jo. Ty jsi si zjišťoval něco v Lechu, kde jsi působil? Vůbec ne, já si tam jako jednou za 2 měsíce napíšu jako se dvouma spoluhráčema a to je jako max můj kontakt tam. Bylo to pro tebe varování, protože ten Lech je, byl to polský mistr, ohromně kvalitní tým, který ty jsi měl možnost poznat a vlastně ten Karabach je, a tuším, že tam bylo o 3-4 góly, nebo dokonce ne, 5? Ne, tam, no, tam myslím, že prohráli 5-1. Oni dali asi ve druhé minutě gola Lech, jasně, ale pak jich dostali 5. No. Bylo to pro tebe varování, říkal jsi, ale ty fakt budou jako dobrý? Hele, varování nevím, protože si myslím, že v tu dobu jsme měli organizaci hry a všechny věci okolo lepší, než měl Lech v tu dobu. Mm-hmm. Takže jsem věděl prostě, že to pro Karabach nebude úplně tak easy, jako to třeba pro ně bylo doma s nima, že se tam nebudou dostávat tak snadno, protože my do té defenzivy jsme jako byli jinde, než byl Lech v tu dobu, si myslím. Takže jsi věřil, že prostě ten první zápas v Karabachu jako zvládnem? Měl jsem v hlavě to, že prostě musíme udělat co nejlepší výsledek do odvety, že tady doma zas nás poženou lidi, že prostě se to všechno spojí a zvládnem to tady, takže bylo důležitý hlavně neprohrát nějakým vyšším rozdílem, nejlépe prostě ten výsledek, jak jsme přivezli. No. Tam Indra Staněk měl několik skvělých zákroků a celkově i my jsme měli šance. Tak co jsi říkal po tom prvním zápase? Říkal jsi si, hele, fakt doma s těma fanouškama se to fakt může stát? A Kindra tam zachytal fanticky, ten chytal snad 4-5 gólů. A my jsme měli pár šancí. První poločas, si myslím, 2-3. Druhý už, já nevím, jestli jsme ani něco měli druhý, takže jsem si říkal, že to bude doma ohromně těžký, protože ta kvalita ještě oproti tomu Tiraspolu individuální byla někde jinde. Ale furt prostě jsem měl v hlavě, že to je prostě jenom jeden zápas od té základní skupiny a navíc ho hrajem doma, takže prostě to musíme zvládnout, což naštěstí se potvrdilo. Nejtěžší moment byl asi, když jsme dostali toho gola, že jo?
Prohrávali jsme tady 1-0, vím, že v tu chvíli i ta atmosféra, že i fanoušci byli jako opařený trošku. Zaražený trošku. Zaražený. Vlastně nikdo to nečekal, že se tohle to může stát. Že? Přesně tak, no, protože předtím vlastně jsme si to jak s těma Helsingama, tak s tím Tiraspolem doma pohlídali víceméně. A teď najednou jsme prohrávali, ale opět se ukázalo to, o čem už jsme se bavili, že ta vnitřní síla toho týmu je prostě fantastická a i proti takovýmhle soupeři jsme to dokázali zvládnout. Seky před tak důležitým zápasem, jako byla třeba odveta s Karabachem, jak to máš s nervozitou? A... Hele, nebo ne. Nějaký rituál, jestli třeba musíš něco udělat ten den, aby vůbec kaplo? Ne, vůbec ne. Víceméně jim, ne že to samý, ale to, co vím, že mi tak nějak dělá dobře. Co to je? Většinou si dám polívku, co máme v Ivar, a pak si dám rejži s lososem nebo s kuřetem, takže to záleží, na co má zrovna chuť, ale nějak, jako, nějaký experimenty nedělám. Pak si dám většinou kavčo po obědě s klukama, jdu si lehnu na chvilku, třeba na hodku. Usnu, jo, úplně v klidu v suchým triku. No, a po té hoďce se probudíš, já bych byl úplně zmuklaný, teda, když bych usnul. Ne, to právě se probudíš fresh a jo. Čistou hlavu máš a je to v pohodě, pak jdeš na přípravu, no a takový jako režim, víš co, už těch zápasů jsme taky všichni odehráli dost. Takže to, že si první zavážeš pravou kopačku, dáš levý chránič? Ne, vůbec ne, tady to nemám, mám jenom, že rád prostě poslouchám muziku třeba před zápasem v autobuse. Pak Co si pustíš? Hele, zrovna na co mám prostě ten den chuť, no, co jako cítím, že tak nějak potřebuju, někdy je to rap, někdy je to nějaký techno, jakože nějaký dance nebo něco takového, ale záleží prostě v tom dni, na co mám chuť, takže a jiný rituály, nevím, udělám si jedno dechové cvičení. Prostě to si děláš kde, na hotelu ještě nebo? Ne, to si dělám až tady těsně předtím, než jdu na rozcvičku, tak si ještě zadejchám, bych se trošku... Tak jak dlouho to zabere třeba? No a třeba 2-3 minutky jako max, to je jako jen taková rychlovka. A to je asi jediný, co mám, a jinak pak už... Kdy jsi s tím třeba začal, nebo kde jsi inspiroval, nebo... Hele, ono je to dechové cvičení víceméně od Wim Hofa, a já jsem ho začal dělat někdy v dobu, když jsem přišel sem, tak jsem si to před jedním zápasem jako udělal, a pak jsem zjistil, že se cítím o trošku líp, že se cítím víc takovej rozdejchanej, že ty plíce jsou víc roztažený, takže od té doby jsem to nějak dělal a... Vydrželo mi to. A během toho, co máš rád před zápasem, dáš si třeba, dáš si kolo, nebo si s klukama zahraješ bago, nebo se sám nějak strečuješ, nebo co, jak se zahříváš? Hele, po každý je to prostě jiný, no. Jednou se jako proroluju, udělám si nějaký svý cvičení, jednou udělám rychlej roll, jdu si s klukama zahrát nějaký bago nebo něco takového. Já to vyloženě dělám podle toho, co se mi ten den dělat chce, takže se jako nelimituju tím, že bych měl nějaký rituály a teď je musel udělat, a když je neudělám, tak bych z toho byl psychicky jako hotovej. Prostě to, co, na co mám chuť, tak si udělám. Poznáš během rozcvičky, hele, dneska to bude super, dneska jako na to mám, dneska se cítím fakt super, půjde mi to. A nebo třeba jsou zápasy, kdy, nebo rozcvičky, kdy poznáš, ale dneska to není úplně ono a potřebuješ ještě něco jako protáhnout se, nebo... No, už jsem se jako tohodle hodnocení před tím zápasem jako totálně zbavil, protože jsem zjistil, že absolutně není vypovídající o ničem, že můžeš udělat skvělou rozcvičku, ale pak v zápase pokazíš prostě první 3 balony a veze se to s tebou, jo, takže a nebo naopak, že jsem rozcvičku, když jsem netrefil bránu a pak mi to tam prostě padlo, jo, takže jsem na tyhle pocity už moc nedávám a prostě rozcvička je jedna věc, jak skončí, tak je konec, nehodnotím to a zápas je úplně jiná věc. No, takže. Asi typ, kterýho vlastně ta první přihrávka, ten první míč v tom zápase ovlivní, nebo ne? Hele, jako snažím se, aby to tak nebylo, někdy je to prostě těžký, protože dostaneš třeba těžkou přihrávku hned první, druhou, nepovede se ti, pak dostaneš další těžkou, zase se ti nepovede a to sebevědomí úplně není jako v topu v tu chvíli, ale za pár minut je to úplně jinak. Jako naučil jsem se, že když se mi třeba nepovede pár balonů, tak si se běhnu třeba pro nějaký snažší balon, abych se do toho jako dostal a pak už zase se můžu pouštět do nějakých jako náročnějších věcí. No. A byl jeden zápas, zrovna v Baku, kde ti to sedlo od začátku poměrně rychle. Jo, tam mi to sedlo od začátku hodně rychle a... Prozradím vlastně... jenom, že máš rekord nejrychlejší gol Evropské ligy. Je to tak, no. Tam to bylo, no, první dotek s míčem a gól hned, no. Já jsem vlastně po té rozhrávce jenom běžel 50 metrů a pak jsem to uklidil, takže ten zápas se mi navíc
hrálo úplně fantasticky. Aha. Takže tam to třeba ovlivnilo to, že jasně, ten gol padl takhle rychle, tak mi to extrémně uklidnilo a dodalo mi to taky sebevědomí, že ten zápas celý jako jsem odehrál, troufnu si říct, jako skvěle. Mm-hmm. Ty to máš i vytetovaný, že jo, na lejtku? Jo, mám to na lejtku, no. A co tam přesně je? No, mám tam datum, kdy se to stalo, a mám tam pohár Evropské ligy a k tomu ten čas, ve kterým to bylo. Jaký to je čas? 10:69. To je fofr. To je fofr, no. To byl nějaký signál, nebo? Ne, tak to nebyl signál, protože rozehrávali oni. Aha. Takže oni si rozehráli balon, dali to dozadu na osmičku, nebo na šestku, teď nevím, ten to chtěl přihrát do strany, ale tam už byl Milan Baroš, ten jim to vzal a utíkal na bránu a chtěl udělat stopera před vápnem a nějak mu to skočilo, odrazilo se to od jeho nohy ke mně, který jsem běžel vedle něho a jenom to pravačkou z vápna uklidil. To je taky umění, ne? Po 10 vteřinách zkazit vlastní rozehrávku a dostat gola. No, to taky jako pro ně musel být trošku šok, no. A bohužel teda ten zápas nakonec skončil 2-2, že jsme ho jako nedotáhli, ale určitě jako pro mě vzpomínka zase, no. Když jsme u těch tetování, máš jich dost, koukám. Hmm. Chceš o tom mluvit, nebo chceš říct, jako co máš, nebo jakým jdeš stylem, nebo co tě inspiruje pro to? Hele, klidně, jako, jak já si vidět, tak mám rád barevné tetování, což taky nemá úplně rád každej. A jednu ruku mám víceméně takovou motivační, kde mám vlastně nedodělanýho ještě Messiho, LeBrona Jamese, Muhammada Aliho a pohár z Ligy mistrů s balonem. Takže to je pro mě taková, když se na ní podívám, tak je v tom určitá dávka jako motivace. Ty tam motivace. Máš Messiho, jo? Mám tam Messiho, ještě není vybarvený, no. A to je teďka nově, po mistrovství světa, nebo? Hele, ne, já jsem si to nechával, tyjo, co je dneska. No někdy, podle mě, jak se mi stalo to zranění a nemohl jsem hrát, tak pak nějak po nějaké době jsem si to nechal, ale ještě čekám, až se to bude moc vybarvit. Takže Messi, no, je pro tebe fotbalový bůh? No úplně, no, to jako odmala, takže tam jako přesto nejede vlak, takže jsem si ho chtěl nechat zvětšinit. Takže tým Messi, tým Ronaldo, tak no, tak tým Messi určitě. A teď vlastně po tom mistrovství světa to dostalo ještě úplně jiný náboj. Jak jsi to prožíval, takže to mistrovství světa? No, fandil jsi Argentině od začátku? Fandil jsem jim od začátku. Byl jsem zase trošku, ne zklamaný, ale hotovej z takových těch prognoz, že jak prohráli první zápas, že to bude stát jako za nic a takový, najednou všichni experti, že jo, na fotbal, klasika. Tak jsem rád, že pak prostě ukázali všem tady těm pochybovačům a tady těm prvoplánovým fanouškům, že prostě fotbal se hraje, prostě dokavať máš šanci na výhru, tak musíš bojovat. Oni hráli druhý zápas ve skupině, já se přiznám, že jsem i na Twitter psal, že a ta první půle byla od nich hrozně nudná. No. Já jsem psal i na Twitter, jsem napsal, to přiznávám, a Argentina nějak nebaví, jsou nějaký vyčichlí. Ale ono se to ve druhé půli otočilo a to je nastartovalo, takže já jsem jim moc nevěřil. Jo, a pak já jsem i dělal nějaký video před mistrovstvím, ptali se mě, koho typuju, tak jsem řekl jednoznačně jako Argentínu, protože to přeju právě Leovi. A jako to finále, to jsem byl jako hotovej, tam to byl takový nával jako emocí, jednou jsem doma skoro brečel, po druhý jako jsem tam řval, že sousedi podle mě slyšeli úplně všechno, takže tam to bylo tak na houpačce, no, ale naštěstí to měl dobrý konec. Takže ty oslavy potom, že jo, v Argentině bylo fantastický. No, to bylo fantastický, no, takže já jsem rád, že to takhle dopadlo a jako přál jsem mu to. Hmm. Mistrovství světa jako takový, sledoval jsi hodně zápasů, byl jsi u televize? Hele, byl jsem, ale musím se přiznat, že moc skupinových zápasů jsem neviděl celých, protože ty skupinové zápasy byly takový, ne že jako o ničem, ale byly 4 za den, bylo to takový, že taky sledovat 4 fotbaly, všechny zároveň, 90 minut, tak to je trošku na hlavu, takže se přiznám, že jsem jako neviděl jako hodně zápasů. Ale pak od té vyřazovací fáze mi to začalo konečně bavit a to jsem fakt jako sledoval víceméně skoro všechny ty zápasy a tam už to dostávalo grády a už to stálo za to. A vrátím se ještě k tím tetováním. Jsi říkal LeBron James? Hmm. Já jsem měl taký období v kariéře, kdy jsem ho hodně sledoval kvůli tomu, co dělal prostě mimo palubovku, jak se o sebe staral, co dělal za cvičení, jak jet, protože on měl na YouTube taký videa, třeba 20-minutový z jeho denního jako režimu, když je mimo palubovku, a tam prostě ukazoval různý, jak chodí na různý cvičení v bazéně, různý cvičení s trenérama a takovýhle. A v tu dobu mě to jako hrozně, hrozně pomohlo, motivovalo a začal jsem jako přemýšlet, co dělat jako ještě víc pro to, abych prostě byl a jako profík. Našel jsi tam něco, co třeba děláš do dneška, nebo co jsi dělal chvíli?
No, tak to je spíš o tom, že se na to podíváš, on je samozřejmě konstitučně úplně jiný, než jak basketu potřebuje úplně něco jiného, takže spíš jsem pak jako přemýšlel nad tím, co já můžu s fotbalem nebo mimo fotbal dělat, aby mi to pomohlo právě jako ve fotbale. Takže jsem začal dělat nějaký cviky třeba na uvolnění kyčlí a takovéhle věci a víc jako jsem se zaměřil na nějaký střed těla, než na nějaký jako nesmyslný posilování. A musím říct, že v tomto období mě ty videa hrozně pomohly. A Muhammad Ali? Jo, tak Muhammad Ali je taká ikona, protože on se nedostal do podvědomí jenom jako sportovec, ale jako celkem i hodně jako politicky výrazná osoba, si myslím, v tu dobu, kdy on prostě žil. A je to jako takový spíš připomenutí toho, že i když jsi fotbalista, tak máš prostě jako, nebo i když jsi sportovec, tak můžeš mít vliv jako i na jiné věci, než je ten sport, a je dobrý, když jako ten svůj hlas využiješ k něčemu jako dobrému a konstruktivnímu. Druhá ruka? Hele, druhá ruka, to je teď taková splácanina všeho. Mám tam takové věci, které ne, že by mě motivovaly, ale mají nějaký význam z toho, že buď jako vystihuju něco, nebo jsem si je prostě v tu dobu, jsem si o nich něco přečet někde a chtěl jsem si je nechat udělat. Takže co tě vystihuje? Jako, když by si to řekl sám o sobě teďka, jaký je Honza Sýkora vlastně? Tak Honza Sýkora je hrozně hodný člověk. Myslím si, že vnitřně ohromně silný, vytrvalej, pracovitý, hodně empatický a člověk, který rád jako pomůže ostatním lidem. Takže takhle bych se jako charakterizoval. A titul a Liga mistrů? Projevila se tam někde na těch tetováních? Hele, ještě ne, já je mám připravený, ale bohužel teď mám s mojí taterkou takový období, že ona není moc v Česku, takže se jako nepotkáváme a na rukou už prostor nemám, takže máš na to teda člověka speciálního, tomu věříš, jo? Nikomu jinému by ses nesvěřil? Mám dva, mám jednoho kluka v Liberci, který mi dělá vlastně ty barevny, tady tu ruku, je to jako jeho styl, a pak mám holčinu, jednu kamarádku, která jako mě tetuje dál, jako různý takový ty kraviny, co si vymyslím, ale je mimo republiku a já na rukou místo už moc nemám, takže zbývají nohy, ale ty nohy se mi moc v sezóně nechce, protože tam člověk neví, co se mu jako může stát, nebo jako bojím se toho trošku, takže tam čekám, až bude trošku klid po sezóně třeba, abych si to mohl udělat. Jsi zmínil Liberec a to tam vznikla i tvoje módní značka, YJS. Tak jak to bylo, jak jsi k tomu dospěl vůbec? No, tak jako kdo mě asi zná, nebo kdo o mě něco ví, tak ví, že mi moda jako baví poměrně. Ne, že by to bylo, že bych musel nosit nějaký úplně módní výstřelky a určoval jako tady trendy. Ale prostě moda mě obecně baví. A když jsem byl vlastně v Liberci na hostování ze Slávie, tak já tam mám kamaráda Lukáše Krejčího, bývalý basketák. A jeho táta dělá Krejčího celý život. A on říkal, že by ho jako něco takového taky bavilo, a já říkám, hele, tak mě to baví, tak pojďme nějak spojit cíly. Já jako mám ten budget, který do toho můžu dát, a když spojíme jako nápady, tak bychom mohli něco takového jako udělat. Ten táta to šil, jo, přímo, ty věci, nebo návrhy dělal? Hele, ne, ale to ne, to my jsme si návrhy a to jsme si všechno dělali sami. Tam šlo o to, že spíš Lukášovi poradil, co a jak udělat, jako jak to třeba rozjet nebo tak, a jelikož Liberec je takovej, je tam hodně například raperů, kteří si jako dělají svůj merchandising, takže on si mohl zjistit jako různý věci tam, takže to bylo takový, že jsme tomu byli blízko, no. Jak to vlastně, jako to si sednete, vemeš si tušku papír, kreslíš, nebo si na internetu díváš se jako, co se nosí, co by mohlo být trendy, a jak to probíhá tohle, jak jsi říkal, že jste sedli a vymýšleli? Hele, my než jsme to jako pustili ven, tu značku, tak to trvalo třeba jako 3/4 roku. A to jste řešil jako víceméně v obden nebo na denní bázi skoro. Aha. Takže tam to bylo o tom, že jsi musel určit nějaký jako základní věci, které k tomu potřebuješ, jako je nějaký logo, nějaký název. Když jsi tady to měl, tak se na to nabalovalo, jak si uděláš, jako, jak to chceš pojmout, jestli chceš mít jako kamenný obchod, nebo chceš mít jenom webovky, musíš si domluvit různý
jako spolupráce s přepravníma společnostma a takovéhle věci. Takže jakoby ty to řešíš úplně od píky a víceméně teď třeba po 2,5 letech nebo 3 letech se furt jako učíme ještě za pochodu, takže to je takový nikdy nekončící proces. A ty věci, které tam máš, já jsem na to koukal, mikiny, trička, jsou to věci, které ty osobně si rád oblečeš a líbí se tě? No jasně, tak to jako nějak tak děláme. Teď jsme měli třeba šitou kolekci, dali jsme do ní hodně moc peněz a zjistili jsme, že ne vždycky se to jako shoduje, ta naše vize, aha, s tím, že si to ty lidi koupí. Jako. Jasně. Takže, jak říkám, prostě se učíš za pochodu a některé věci pak jako si řekneš, hele, tak to pojďme prostě udělat jinak a změníš je. No. Kdo to nosí v kabině u nás? Hele, Čoro má nějaký věci, Marián Tvrdoň, Holas má dlouho hodně věcí. Vím, že jsem dával Aldovi Čermákovi taky, aha, takže jako postupně se to tak nějak... A zajímají se o to ty kluci, ptali se tě na to? Jo, jako určitě, sami? určitě, no. Nebo jsi přišel a měl jsi kataloga? Ne, to vůbec ne, to my katalog nemáme, ale protože nemáme tolik věcí, tak k čemu bychom ho měli. Ale bylo to tak, že fakt třeba Čoro přišel a hele, tak mi přines nějaký věci, přines mi nějaký trika nebo to. A říkám, jo, takhle na zkoušku tady máš něco, zkus si to, uvidíš, jestli se ti to bude líbit a tu jednu džínsku tu nosí furt. A už se tě stalo, že třeba jdeš po městě a vidíš někoho v tvojí mikině? Jo, určitě, no. Jo. Nebo mi třeba kamarádi posílají, hele, jsem tady a tady má někdo BytJS, tak je to taky úsměvný. By bylo hrozně fajn, kdyby jsi něco udělal pro fanshop náš, ne? Jo, tak když se domluvíme, tak můžeme jako spojit cíly a udělat Skrý. Viktorka BytJS. To by bylo určitě úspěch a Siky, já to využiju, že tě tady mám. Ty si přines bílej dres, ve kterém si dával góla na Camp Nou v Barceloně, mm-hmm, a ty ho teďka podepíšeš a my ho uložíme do klubového muzea, tak tam bude navždycky, okay, tam už zůstane hrazinská památka a zároveň podepíšeš kalendář Viktorky Naše cesta ligou mistrů a ten jeden z posluchačů, Viktoria nebo Viktoriánka, budou moc vyhrát, mm-hmm, a ty můžeš ještě na závěr pozdravit naše fanoušky. Tak já v první řadě děkuju za tenhle rozhovor, bylo to příjemný, si myslím, a pro všechny Viktoriány a Viktoriánky chtěl bych vás poprosit, abyste nás dál podporovali, jak podporujete, protože my tu vaší podporu rozhodně potřebujeme, jak na hřišti, tak i mimo, a jedině když budeme držet při sobě, tak dosáhneme zase nějakých skvělých věcí, takže určitě budeme rádi, když vás tady s Budějovicema zase uvidíme v co největším počtu. Díky, krásný závěr. Děkuju moc, ale měj se hezky. Čau. Ahoj.